Říkala jsem si, kam se dneska couhnu po Praze a napadlo mě, že jsem se mohla podívat do některých zahrad, kde jsem ještě nebyla. Takže jsem přejela tady na Malou Stranu, jsem na zastávce Helichova, tady u Muzea hudby. Tady si jsem... Tak jsme u pražského Jezulátka a kdo si chcete dozvědět dobrou historku z Havaje o Jezulátkovi, tak si přečtěte můj blog o Havaji. Jak se dostanete do Vrtbovské zahrady, tady vidíte koleje, Malostranské náměstí a tady je takový jenom nenápadný pod, je to Karmelická 25. Tak jdeme. Vrtbovská zahrada je vlastně jednou z nejvýznamnějších barokních zahrad v Praze spolu se Schönbernskou a Lobkovickou. Jsou na svahu Petřína a byla vybudována v roce 1715 až 1720 pro Jana Josefa Hraběte z Vrtby, nejvyššího purkrabího pražského hradu. Mělo pršet a vidíte, že tady úplně pařím, takže naštěstí předpověď ještě nevyšla, možná začne. Taková fitness pochůzka, že máme spoustu schodů.
parádní odpočinek na lavičce.